No, nepříjemný hokej, silný, dneska byl ještě agresivnější, důraznější než ten první zápas a bylo to znáno, není jednoduchý prostě se prosadit, pokud nedáš třeba rychlý dva góly, jsme měli dobrý nástup těch prvních 10 minut, bohužel jsme dali góly a pak to bylo takovýhle trápení. No. Jak jsi spokojený jako kapitán s těma dvěma zápasama, prvníma vlastně teda? Tak první zápas je všichni po dlouhých pauzách, takže to jako není, přímě musím říct, není sranda, ale tak dvakrát jsme vyhráli, tak nějak jsme splnili tu roli nějakého toho favorita, takže s tímhle spokojenost. No. A co ty jak jsi cítil teda, protože taky jsi nějakou chvíli nehrál, zase tak dlouhý to nebylo, ale... No, doufám, že to bude lepší, no. je to prostě ta pauza je znát a člověk z toho vypadne a chybí mu taková ta síla na tom puku a tohle z toho, takže já doufám, že týden o týden to bude lepší. Jak vůbec vypadaly ty tréninky, na čem jste třeba nejvíc dělali, protože trenér říkal, že už pětky bude hledat je složení nějaký lepší nebo ideální? Tak samozřejmě jsme se zabývali nějakou taktikou a bránili jsme jak střední pásmo, dá se říct, že jsme probrali všechny herní situace, tak nějak co k tomu hokeji patří, ale toho času zase úplně taky moc není, jo. Je to vždycky, jsou tři tréninky a šlo se do zápasu, takže přibývají, mezi tím přibývají lidi, že jo, takže vždycky všechno nové. A... Jo, tak říkám, v rámci možností, já si myslím, že spíše zná, že to byly první dva zápasy po té delší pauze pro všechny a věřím, že ty výkony budou ještě lepší. No. Já ale říkám, jako nechci vůbec podceňovat Němce, jo. To je na mistrovství světa, ty jsou prostě nepříjemný tým, který všichni mají hroznou sílu, nevím, kde to berou a jsou prostě agresivní a není to jednoduchý se proti něm prosadit, pokud nedáš nějaký rychlý 2-3 góly, nebo že se dostaneš do toho vedení, jako my jsme udělali ten první zápas. V ústeckém prostředí po 10 letech si tady hrál vlastně, vzpomněl jsi nějak na to, že si tady hrál vlastně za Slovan? Jo, tak když jsem přijel, tak jsem tady dostal takovou otázku, takže samozřejmě jsem si vzpomněl, ale už samozřejmě tak nějaký čas o tom. A to prostředí se změnilo samozřejmě? Já bych řekl, že ne, že to je všechno stejný. Podle mě jsou nový ty sračky, ne? Ale, to, ale nevím. Je jako. To možný, no, tak těžko říct. A teď vlastně co tě čeká? Nebo vůbec teď samozřejmě mistrovství, ale jak to máš vlastně, Freiburg podepsal si mu, takže kdy tam se přesuneš potom? Já nevím. Po šampionátu ještě nemáš nevím, vůbec jako představu? Pravdu, tak nevím, ještě budu, já jsem tak nějak v kontaktu pořád jako s manažerem, ale tohle to ještě přesně nevím, kdy se začíná.